V neděli 28. října si připomínáme sté výročí založení Československa. Nový stát vznikl po první světové válce jako jeden z nástupců rakousko-uherské monarchie a s krátkou přestávkou během druhé světové války existoval do 31. prosince 1992. Prvním československým prezidentem se stal Tomáš Garrigue Masaryk a Češi a Slováci dostali poprvé příležitost rozhodovat o své vlastní zemi. V ústopečích si pohnutou historii uplynulých 100 let připomínáme celý rok řadou událostí, které v pondělí 16. dubna odstartovalo vysazení lípy v rámci akce 100 lip, 100 oslav. To je pro mě velká symbolika a právě proto si myslím, že Ústopeče jsou tím místem, které by mělo a má vzpomenout to sté výročí. Lípa byla umístěna na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, kde nahradila lípu svobody, kterou zde po roce 1918 vysadili vlastenci. Rostla tu do roku 1938, než ji podřezal člen sudetoněmecké strany. Hudební doprovod oslavy byl pod taktovkou školní kapely Gymnázia a stromu požehnal probošt Pavel Pacner z Mikulova. Je to spíš prosba k Bohu za náš národ a já bych si moc přál, aby po té, co jsme prožili takové hrůzy jako nacismus, komunismus, tak abychom my anebo naši potomci mohli žít ve svobodné zemi. Ve stejný den se konal také pietní akt na hřbitově Rudé armády. Rudoarmějci začali s osvobozovacím bojem v pondělí 16. dubna 1945 a brzy se jim povedlo Ústopeče osvobodit. Vzpomínku zahájili studenti Velkopalovického gymnázia a věnce k památníku položili zástupci města, Ruské federace nebo vojáci ve výslužbě. Na toto pohřebiště jezdím už desítky roků. Vždycky považuji za svoji povinnost poklonit se památce všem, kteří nám před lety přinesli svobodu. V pondělí 16. dubna také otevřelo Městské muzeum a galerie stálou expozici Osvobození 1945. Své místo našla v prostoru bývalých stájí, který byl náročně adaptován do současné podoby. Její převážnou část tvoří celoživotní sbírka militarii Josefa Babáčka a dokument režírovaný Romanem Zmrzlým. Výstava je zasazena do kontextu osvobozovacích bojů během bratislavsko-brněnské operace. Koncipování té výstavy vlastně vychází z takové ideje, že ten stávající výstavní prostor těch bývalých stájí tak je rozdělen takovou vlnou trochu krystalických tvarů, ale mělo to naznačit jednak i ten příběh, který se odvíjel při osvobození Ústopeč, při tom postupu, takže to je jako kdyby taková fronta, taková vlna, která prochází na tou místnosti. Protože tady často chodí školy, základní školy tady mývají v muzeu prohlídky, takže jsem chtěl, aby ta výstava byla zajímavá jak pro dospělé, kteří si neradi hrají, tak pro dospělé, kteří si rádi hrají. Městské muzeum a galerie Ústopeče pokračovalo i dalšími akcemi. Před samotnou výstavou Ústopeče před 100 lety se konala stejně nazvaná přednáška, ve které vedoucí muzea Soňa Nezhodová uvedla návštěvníky do Ústopečí v době první republiky. Výstava samotná pak nabíhla vhled do událostí kolem formování Československa. Zaměřila se na politické, sociální a kulturní dějiny města v prvním desetiletí nového státu. K vidění byly tabule se svědectvím našich předků, dobová platidla, známky, užitkové předměty, dokumenty, plakáty kulturních akcí i fotografie srovnávající místa v Ústopečích s odstupem 100 let. Když potom vidíme dobové plakáty, kterých je tady hodně, z různých kulturních akcí a víme, jak se titíž učitelé angažovali jako členové Sokola nebo Němci jako členové Turnera, hráli divadla, prostě zkoušeli kulturu na hodně vysoké úrovni, tak to si myslím, že se ani vůbec nedá se současností srovnat. Téma výstavy v muzeu rozšířila další výstava, kterou v knihovně pořádalo město Ústopeče společně s Jaroslavem Cabalem. Výběr drobných památek navozoval atmosféru doby, která vládla v čase jejich vzniku. Navíc Cabal spolu s Ružinou Kinclovou vypracovali brožuru Stručný průvodce našeho státu, která mapovala české dějinné milníky. Na tu výstavu jsem použil materiály, které už léta schraňuji a také jsem navštívil třikrát Mikulovský státní archív, kde jsem našel spoustu dobrého materiálu.
Vedení města se také rozhodlo oslavit výročí vzniku samostatné Československé republiky udělením cen starostky, města a čestného občanství. Osobnosti nominovali zastupitelé, komise, rady města i veřejnost. Výsledkem bylo 9 laureátů, kteří získali cenu za přínos Hustopečím. Mám velikou radost, protože už jsem v pozdním věku a když jsem slyšela ty věci, které všechny jsem udělala, tak si říkám, no stálo to za to. Součástí dějin jsou také smutná výročí. Na přednášce o zániku židovské obce připomněla vedoucí muzea Soně Nezhodová nacistickou okupaci města, která začala 8. října 1938 a vedla k tomu, že město opustila česká inteligence, studenti, úředníci a židé. Po záboru města odešla většina židů do Brna a tam čekala na vypravování vyhlazovacích transportů. Židovská komunita čítala na 150 osob a po válce se do Hustopečí vrátila pouze jedna rodina. Památkou na tuto historii města je židovský hřbitov v ulici Svatopluka Čecha. Oni prostě vlastně vytvořili takovou atmosféru místní nacisté a tady ti vojáci, že vlastně angažovaná česká inteligence, studenti, úředníci, židé opustili město. Prostě pokud to neučinili už týdny předtím, tak ten den. Partu nadšenců z Brna napadlo, že by bylo dobré uchopit 28. říjen 1918 z jiného úhlu pohledu a zaměřit se na to, co se dělo na Moravě. Vznikl tak dokument, který během promítání na penzionu doplňoval slovem sám režisér Martin Mišík. Filmařům se podařilo nashromáždit tolik materiálu, že vzniknou 2 díly. První díl se zaměří na cestu k 28. říjnu a převratové dny, kdy se odehrály nejdůležitější události. Druhý díl nabídne pohled na samotné boje o hranice republiky. Když my jsme naskládali tady ten první nějaký vrch záběrů za sebe, tak jsme zjistili, že to je jakoby tolik nahuštěných informací, že to nelze dát do jednoho filmu. Je to pro lidi strašně moc náročné. Vyjmenované akce nezahrnují všechny události, kterými se v Hustopečích slavilo z té výročí založení Československa. Tématem naší historie se různě zabývaly i děti ve školkách a školách. Možností, jak výročí uchopit, bylo opravdu hodně, protože dějiny československého státu jsou plné zvratů a kromě období prosperující první republiky zahrnují nacistickou okupaci, komunistický režim i sametovou revoluci. Ucenění významného výročí Hustopečí vyvrcholilo položením květin u hrobu rodičů Tomáše Garrigua Masaryka na místním hřbitově.